Podnikání. Podnikání. My podnikáme, takže... Podnikáte. No. To taky nepodniká. Já nevím, kdy byla bitva na Bílý hoře, kdo to ví? 1620. Datum. No, 1620. Nechte to. Datum. Ne. 8. listopadu. Špatně. Kdy byla bitva na... Tak to máme za Pajdu, to je dobrý ještě. Kdy byla bitva třeba u Lipan. Bitva u Lipan. Ne, to nevíme. No, něco se kamaneky. Tak nám dejte něco ještě z dějepisů. Pojďte. No tak já se ptám, bitva u Lipan, kdy byla? Lipan, já nevím, tak 1621, rok později. 1212 byla tábula Sicilská. To je jediný, co víme. To byl ten dekret o tom, že oni nemůžou Kutnohorský. dědit prostě to panovnictví. Můžou být holky můžou být. Dědičný titul pro krále dostal kdo? Kdo to dostal který Tak král? asi jdeme. Víte, my toho máme ještě hodně. Teďka už to začali. Otakar první to dostal. Otakar první. To byl Přemyslovec, který... Snaha byla, aspoň za tu Bílou horu. Já jsem maturoval Lucemburským, jo, nebo co? A Vakíře taky nevím, jestli to je... No, tak vy už máte čas. My nematurujeme z dějepisu. Já jsem taky z dějepisu nematuroval. Já neměli už asi 5 Já let. maturoval z chemie, víš, takže z chemie vás ani zkoušet nebudu. To ne? Ježíš, já jsem se u toho zapotil. Dáte nám něco malýho? To si musel soužít teda. Ale jo, jsme se snažili. No, já ti dám něco. To je krásný. A na to, To je krásný. na to, co umíte. Děkujem.